Tak já bych vás všechny chtěl pozdravit. Spolubratry, spolusestry v kaplanské službě, představitele církví, vzácné hosty, kteří nás přišli navštívit a podpořit. A já bych chtěl trošičku představit vězeňskou duchovní službu, ale taky bych se chtěl společně s vámi i zamyslet nad tou kaplanskou službou v kategoriální pastoraci obecně. Co se týká vězeňské duchovní služby, tak ta její historie, pomineme-li všechny ty předchozí zkušenosti, které duchovní sbírali, když třeba trávili sami jako věznění čas ve vězení, nebo když podporovali vězně svědomí, tak už od počátku 90. let velice spontánně, někdy živelně, se začali někdy dobývat, někde domlouvat a navštěvovat lidi ve výkonu trestu, někdy také vazby. Z toho spontánního hnutí postupem doby vykrystalizovalo založení společenství dobrovolných duchovních, kteří takto docházeli do různých věznic, a v roce 94 se jaksi institucionalizovali v zapsaném spolku nyní vězeňská duchovenská péče. V ní působí zástupci 13 křesťanských církví, v současné době zhruba ze 100 členů je zhruba polovina velice aktivní, ostatní příležitostně nebo emeritně. Postupem doby, jak si i ten vězeňský systém zvykal na práci duchovních, a ty začátky byly oboustranně trošku předpojaté, možná i nedůvěřivé, a jak si duchovní získávali tuto důvěru i místo, podařilo se v roce 98 skutečně vyčlenit prvních asi 8 nebo 10 těchto dobrovolných duchovní a získali pracovní úvazek, stali se kaplany vězeňské služby. A to je veliký milník, protože od toho okamžiku kaplanská služba mohla skutečně působit systematicky, kontinuálně, získali jsme stejná práva, samozřejmě i povinnosti, jako ostatní zaměstnanci, a to především ten bonus byl v tom, že jsme měli přístup k těm vězněným osobám a máme bez jakýchkoliv překážek a komplikací. V loňském roce, nebo v přechodu loňského letošního roku, došlo ještě k takovému významnému posunu, že se kaplani stali součástí týmu odborných zaměstnanců a součástí pracovníků na těch odděleních, kde působí také psychologové, sociální pracovníci, pedagogové, ostatní zaměstnanci. A stali jsme se skutečně součástí týmu těch, kteří pracují s vězněnými, ale především se od nás očekává, že jsme těmi, kteří se snaží sklidnit tu situaci osobní, společnou na těch odděleních, podpořit lidi, kteří hledají nějakou oporu, pomoc, a to i duchovně, i lidsky. V současné době ve vězeňských zařízeních v 35 působí 53 kaplanů z 11 církví, většinou na různě velký pracovní úvazek, a můžu říct za sebe, že duchovní služba je stabilizovaná, že skutečně nejen si získala své místo, důvěru, že se s ní počítá, ale především přináší, aspoň doufám, užitek těm, ke kterým přichází, kteří od ní očekávají pomoc. Já bych ale spíš teď odstoupil od té čistě vězeňské tématiky a chtěl bych přejít k tomu kaplanství z trošku širšího pohledu. A vypůjčím si k tomu jeden příběh, zkušenost, kterou mi na začátku letošního roku sdílel jeden můj kamarád, který onemocněl covidem, měl těžký průběh, skutečně delší dobu
ležel nejen na dýchacích přístrojích, ale v lékaři mu dávali 20% naději na přežití a prožíval to velice obtížně, tento stav, tuto svoji situaci, svoji bezmoc, nejistotu, strach. A v té době do tady tohoto okamžiku přišel také za ním kněz, nemocniční kaplan, aby mu posloužil, protože je katolík, svátostmi církve. Takže přijal rozřešení, přijal také svátost Eucharistie a potom si ten kaplan k němu sedl na postel, vzal ho za ruku a modlil se s ním. A tento okamžik se pro něho stal tím nejzásadnějším v celém tom běhu té krize zdravotní, kterou prožíval. Když to zpětně reflektoval, tak říkal, že ani nevnímal, co ten kněz říká, co se děje. Ale nejsilněji prožíval to, že ho drží někdo za ruku. A že vnímal, že se za něho modlí. A já si myslím a dovolím si to i tady přednést, že kaplanská služba skutečně minimálně začíná anebo probíhá primárně tímto způsobem, že se člověk přiblíží k tomu, ke kterému přichází, že ho uchopí nějakým způsobem a společně třeba v modlitbě nebo v mlčení, v nějaké sounáležitosti, soucítění s ním nese ten okamžik, kterým prochází, tu tíhu, kterou nese. A já jsem rád, že aspoň u nás vězeňských kaplanů vnímáme toto lidské soucítění, tu empatii, jako opravdu východisko pro naši službu. Co je určitým způsobem specifické, tak je to, že i když zastupují kaplani různé církve s různými tradicemi a náboženskými kontexty, tak těchto čistě církevních aktů nebo skutků, které bychom chtěli předávat, tak je naprosto minimum. Většina těch našich kontaktů, té naší práce spočívá v individuálních, částečně i skupinových rozhovorech, sdílení, naslouchání, promýšlení a modlitbu samozřejmě. K tomu přistupují různé řízené programy, jako je například nějaká biblická hodina, katecheze, spirituální, duchovní záležitosti. Ale to lidské soucítění, myslím si, že bez toho by žádná kaplanská služba nebyla věrohodná a neměla by nejen přesah, ale ani dosah k tomu člověku. Z jakých principů kaplanská služba vychází? Pokusím se tady otevřít tento slide, i když není to moc vidět tady tenhle ten panel, tak bych chtěl říct, že primárním východiskem kaplanské služby je, že si nevybírá, že nevytváří nějaké skupinky podle svých osobních nebo náboženských církevních preferencí. Kaplan je přítomný naprosto pro každého. Dokonce i pro toho, kdo odmítá tu jeho službu, kdo se k němu otáčí zády. Protože kaplan by měl vidět to prostředí nejen z hlediska jakéhosi naplňování těch cílů uskutečňování duchovní služby, pastoračních procesů, ale měl by vidět člověka, který nějakým způsobem je v jeho blízkosti a potřebuje třeba jeho někdy pozdrav, úsměv, otázku, modlitbu. Samozřejmě dalším takovým východiskem kaplanské služby, že nedělá církevní náboženské rozdíly. Já jsem velice rád, velice si toho vážím, že ve vězeňské službě může působit tato duchovní služba na základě ekumenické spolupráce. A ta spolupráce není jenom o tom, že se domlouváme,
ale je především o tom, že se respektujeme, že se uznáváme a že se máme rádi. Musím říct, že to společenství kaplanů, jak se proměňovalo v průběhu těch let, lidi přicházeli, odcházeli, tak stále ten duch té jednoty, vědomí toho, že patříme jedinému Kristu a že naším cílem je člověk a že každý máme různé cesty, třeba církevní, ale i osobní, podle nastavení, jak žijeme, tak to je veliké obohacení. Protože kdybychom chtěli žít jen v těch svých vlastních představách, v těch dispozicích, které máme a považovali bychom je za třeba jediné nebo ty správné, tak bychom zaprvé naplňovali pouze své vlastní cíle, někdy ambice, a za druhé bychom od sebe oddělovali ty, kterým máme pomáhat nebo můžeme pomoci, anebo kteří to od nás očekávají. O tom přístupu z hlediska empatie, solidárnosti už jsem se zmínil. Ale já si myslím, že takovým klíčem k člověku, kterému se chceme přiblížit, je, že kdybych to chtěl vyjádřit, tak aby neměl pocit, že se k němu nějak skláníme, možná blahoskloně, možná paternalisticky, ale že stojíme na stejné úrovni, že si uvědomujeme, že ta jeho situace je i naší situací, i v tom vězení. To, že on je tím vězněným, to je proces, který ovlivnilo mnoho okolností, za které on ani nemohl. On je svým způsobem obětí něčeho nebo někoho, kdo tu cestu tak nastavil nebo překazil, tak zdeformoval. A jakou zásluhu máme my, že my jsme nebyli takto ovlivněni, takto zdeformováni. Takže to je jakási predikce, z které je potřeba vycházet, když přistupujeme k druhému, s velikým respektem. A když on vnímá, že ho bereme vážně, že slyšíme, co říká, že se nad tím zamýšlíme a že na to reagujeme a snažíme se ho podpořit nebo povzbudit nebo i napomenout, tak potom slyší i o nás a vzniká jakýsi vztah, jakási interakce, na které se dá stavět a z které se dá vycházet. Asi neřeknu nic nového, když vyslovím to, že kaplan skutečně musí být zakotven v Bohu. Jestliže dělá svoji službu pouze z nějakých humanitních nebo pouze lidských dispozic, tak se dostane na své limity. Možná mu budou druzí plácat po zádech a budou mu říkat, ano, děláš to dobře. Ale co to je míra, hodnoty, kritérium úspěšnosti té práce? My vězenští kaplani nevidíme, protože nám se ti lidé vracejí a zdánlivě to působení nemá žádnou jakoby konkrétní, reálnou odezvu, posun. Ale kritérium úspěšnosti je to, že člověk ví, že se snaží naplňovat, k čemu ho posílá Bůh. A s Bohem je potřeba vytvořit vztah a to je záležitost osobní víry a modlitby. A když říkám osobní víry, platí taková predikce, že je to i v písmu, tvá víra tě uzdravila. Ale ono také platí, že naše víra uzdravuje ty druhé. Že naše víra má být ta, která je živá a nemáme očekávat, že se změní život člověka tehdy, až on uvěří. A to, tento proces, to je vztahem jakési vnitřní lásky, kterou člověk, který je otevřený Bohu, prožívá a může ji tímto vztahem předávat dál. A já se taky dál posunu. Kdybych chtěl rozdělit tu kategoriální pastoraci, dejme tomu, vezmu si ty tři největší, nemocniční, vojenskou a vězeňskou, a chtěli aplikovat na nějaké boží slovo, aby jsme také pochopili, z čeho vychází, kam směřuje, tak ta nemocniční samozřejmě, ta je, já bych řekl, že je vnímaná nejpozitivněji, protože
každý, kdo je v nemocnici, nebo když někoho má v nemocnici, tak má o něho starost a hledá všechny dostupné prostředky, nejen ty medicínské, ale i duchovní. A takovým nejkrásnějším příměrem pro tuto službu je podobenství o milosrdném Samaritánovi. Myslím, že to nejvíc vystihuje podstatu té nemocniční duchovní služby. Ale je potřeba také si uvědomit, že ten milosrdný Samaritán nepřišel, aby mu kázal Boží slovo, ale přišel, aby ho uzdravil. On mu nalil do těch ran olej té lásky, té empatie. Obvázal ho tím milosrdenstvím, kterému sám rozuměl nebo zakoušel. A teprve potom ho dal do hostince, kde se najedl a napil. A my bychom často chtěli, aby ti, ke kterým přicházíme, nejdříve jedli a pili třeba z toho církevního náboženského té nabídky a zapomíná se na to lidství, na to opravdu to nejzákladnější. A ještě bych chtěl říct, že nemocniční kaplani skutečně přicházejí k lidem, kteří mají zraněné tělo, jsou nemocní. Vojenští kaplani, ti zase přicházejí k lidem, kteří jsou zatížení nebo zranění emocionálně, psychicky. To znamená, prožívají nějakou velikou vnitřní tenzi. A takovým biblickým příměrem k tomu může být obraz těch učedníků na Genezareckém jezeře, kteří ve větru, bouři a vlnách křičeli hrůzou a Ježíš přichází k ním a říká, pokoj vám, nebojte se, já jsem to. A to je služba vojenských kaplanů. A omlouvám se, že takhle jako s přesahem to mířím přímo na vojenské kaplany, ale dát podporu, integrovat toho člověka, který je zasažen tím stresovým prostředím. U vězeňských kaplanů je ta služba ještě, a já si dovolím říct, úplně jiná v tom, že my pracujeme s lidmi nejen měsíce, roky, ale někdy celá desetiletí. S těmi stejnými lidmi. Že ta práce je skutečně kontinuální. Je hluboce provázaná v mnoha rovinách. A takové biblické slovo, které to nejvíc vystihuje, tuhletu duchovní službu kaplanskou, tak je Pavlovo slovo v listu Tesalonickým. Klademe vám na srdce, bratři, kárejte neukázněné, těžte malomyslné, ujmejte se slabých, se všemi mějte trpělivost. Já když jsem si to četl a promýšlel to slovo, tak vlastně ono plně koresponduje se skutky duchovního milosrdenství. A myslím si, že jestliže bychom skutečně ho vzali vážně, ale taky se nad tím zamýšleli a v tomto duchu přicházeli k blížním, tak nemusíme ani se servilně podbízet, ani úzce se vymezovat, ale stačí být pravdivý, spravedlivý, stačí mít rád. Z jakých predispozic obecně vychází duchovní služba? Já jsem použil ten motiv toho krásného obrazu na stropě Sixtinské kaple, kde je vyjádřen nádherný vztah člověka s Bohem. Člověk, který je v nějaké nouzi, v nějaké tíživé situaci. A celá staletí, tisíciletí hledal také oporu u Boha. Natahoval tu ruku k něčemu třeba neznámému nebo tušenému, touženému. Ale on vnitřně věděl, že je to Bůh. A to byla veliká pomoc a podpora pro každou situaci, pro každou nouzi, i když neexistovala ani kategoriální pastorace, ani jaksi pojmenovávání a vymezování těch různých prostor. My žijeme v situaci, kdy člověk natahuje ruku, kdy hledá oporu, a když se snaží něčeho chytit, ale Boha už nevidí. Často přicházíme k lidem, kteří nemají ani zkušenost, ani nějaké vnímání, poznání, chápání Boha. A my tam přicházíme v jeho jménu. My tam přicházíme jako duchovní, kteří se opíráme a vycházíme z těchto dispozic. Takže kdybychom přišli a začali
vykládat všechny ty naše chápání, naše východiska, naše směřování a cíle ve vztahu naší víry, našeho náboženství, toho, co, jak kaplanská služba je také chápána, lidé by nám nerozuměli. Lidé by pořád sahali tou rukou do prázdna, protože by se nikdo nedotýkal jejich rán. Nikdo neměli by prožitek toho, že je někdo drží za ruku. Proto jsme v situaci, kdy stojíme přesně na tom místě, kde dříve stával Bůh. A ti lidé nevidí Boha, ale vidí nás. Je to veliká zodpovědnost. A oni také se jaksi setkávají s Bohem skrze nás, ale oni ho chápou tak, jak my Boha reprezentujeme. Jak my dokážeme svým způsobem života, svým přicházením na něho poukazovat. A víme všichni dobře, že jenom slova nestačí. Jenom vyznání víry ve smyslu formulací není dostatečné, že je potřeba svědectví, činy, skutky. A každý člověk slyší na skutek milosrdenství, pochopení, empatie. Vím, že se v tomto znovu opakuji, ale je potřeba, aby jsme si uvědomovali, že to těžiště této služby je právě v tomto, v té lidské sounáležitosti. Pro tuto službu, kterou konáme, není Bůh důležitější než člověk. A stejně jako oni vidí v nás, nebo jak chápou nás, chápou a vidí Boha, stejně tak i my, jak rozumíme, chápeme a přijímáme toho člověka, tak přijímáme Boha. Toto nelze od sebe oddělit, tuto souvztažnost. A omlouvám se, už přitahuju. Takovým vyjádřením té kategoriální služby v kaplanské vnímám jako uchopení té natažené ruky do dlaně. Dlání jako něco, co je velice vlídné, co je velice jemné a chápající, a ta ruka se má konečně čeho zachytit. Takže otázka, jestliže Bůh klade na nás ruku a posílá nás, tak my máme být tou prodlouženou rukou, která uschopňuje a naplňuje toto poslání. Na závěr bych si dovolil říct, že má to i druhý rozměr. Nejsme to jenom my, kteří dáváme, ale jsme to my, kteří přijímáme a dostáváme. A to nejen od Boha, i když to boží dobrozdání je někdy těžké, musíme ho překonávat vírou a pokáním, tak dostáváme od těch lidí, dostáváme od druhých. A úkolem duchovní služby je modlit se za všechny, za to místo, ve kterém pracujeme, za všechny ty lidi, s kterými se setkáváme, za své spolupracovníky, posvěcovat to místo modlitbou. A takovým symbolem jsem si tady dovolil vzít ještě názornou ukázku, je jeden obraz, který vyfotil Jindřich Štrajt, když fotil ve vězení. A je to o tom, že ten vězněný, ten nemocný, ten strápený je zdrojem požehnání pro nás. A tak nám přeji, aby jsme to nejen dokázali pochopit, ale také přijímat, žít z toho a vycházet jak ve vztahu k Bohu, tak především člověku. Děkuju.